Milí studenti, v tuto chvíli budeme srovnávat Coulombův a Newtonův gravitační zákon. Tak, vy jste Newtonův gravitační zákon měli velmi hezky vysvětlený ve fyzice. Tento zákon popisuje silové působení dvou hmot, respektive dvou hmotných bodů, které jsou samozřejmě ve vzdálenosti R od sebe. Jeho tvar si asi pamatujete. Newton zjistil, že přitažlivá síla mezi dvěma hmotnými body se dá vypočítat jako kappa kráte m1 m2 lomeno r na druhou. Toto si prosím velmi dobře zapamatujte a jde tedy převážně o poznatky, které jste měli vysvětlené ve fyzice. Vraťme se k našemu zákonu Coulombovu. Ten popisuje silové působení mezi dvěma bodovými náboji. No a my jsme ho odvodili ve tvaru F se rovná K kráte Q1 Q2 lomeno R na druhou. Vidíte tedy, že oba ty zákony jsou si formálně podobné. U Newtonova zákona máme konstantu kappa, zde máme konstantu K. Newtonův zákon pracuje s hmotnostmi těch hmotných bodů M1, M2 a my pracujeme s velikostmi těch bodových nábojů Q1, Q2. V obou případech vlastně vidíme, že síla je nepřímo úměrná v druhé hmotnině vzdálenosti těch buď hmotných bodů, anebo bodových nábojů. Tak. Až sem by se tedy zdálo, že oba ty zákony jsou si podobné. To bez pochyby ano, formálně jsou si velmi podobné a jak za chvíli uvidíme, dokonce Coulomb se při svém experimentování tím Newtonovým zákonem inspiroval. No ale jsou zde nějaké rozdíly. Pokusme se je najít. Z fyziky víte, že síly mezi dvěma hmotnými body jsou pouze přitažlivé. Hmotnosti se nemůžou odpuzovat. U nábojů tomu tak není. Dva bodové náboje se přitahují, pokud jsou nestejného znaménka, a odpuzují, pokud jsou stejného znaménka. Čili přicházíme na první rozdíl. U Coulombova zákona existují přitažlivé i odpudivé síly, a u Newtonova zákona jsou síly pouze přitažlivé. Čili síly pouze přitažlivé. Tak. Je toto ovšem jediný rozdíl. Takže první rozdíl zde máme. Vyznačili jsme ho modře. A ptáme se, jestli je jediný. Nenajdeme zde také ještě něco dalšího? Tak začněme opět u Newtonova gravitačního zákona. Zde se objevuje konstanta kappa. Víte, že je to v pravém slova smyslu konstanta, to znamená kappa se hledá v tabulkách a nezávisí na žádném prostředí. To znamená, ať máte tady ten prostor vyplněný čímkoliv, ať zde je vzduch nebo vákuum nebo byste zde měli vodu, ale museli byste zanedbat vlastně její vlastní gravitační pole, čili jakékoliv prostředí, tak ta konstanta kappa je pořád stejná. Je tomu tak ale u Coulomba? Opravdu tato konstanta K nezávisí na prostředí? No, podívejme se ještě jednou na její vyjádření. K se rovná 1 lomeno 4 pi epsilon 0 epsilon r. A milí studenti, vidíte, že tato konstanta K závisí na prostředí. To znamená, jestliže mám dva stejné bodové náboje ve váku, které na sebe působí silou F, a najednou ty též náboje vložím například do vody, která má 80x větší permitivitu než vákuum, tak toto epsilon r je 80, jelikož je ve jmenovateli, tak ta konstanta k bude 80x menší, než byla pro vákuum. Takže důležitý rozdíl je další. Konstanta k závisí na prostředí. Pokud tedy ty též bodové náboje přenesete z vakua do vody, tak díky vysoké permitivitě té vody klesne konstanta K a tím pádem klesnou ty síly mezi dvěma bodovými náboji. Čili ve vodě budou ty síly 80x menší, než byly ve váku.
Čili K závisí na prostředí. A zde ta konstanta kappa na prostředí nezávisí. Tak, toto jsou velké rozdíly mezi Coulombovým a Newtonovým zákonem. Měli byste je znát a měli byste vědět, že tedy oba zákony popisují nějaké silové působení, formálně jsou sice stejné, ale jsou mezi nimi podstatné rozdíly. Tak, a přejdeme k další části výkladu, která bude už tedy víceméně věnovaná pouze pro studenty, kteří mají o elektrotechniku velký zájem. Pro ostatní ji budu brát jako nepovinnou. K určitému přírodovědnému obrazu světa patří také alespoň orientačně určit období těch daných objevů ve fyzice a v přírodních vědách. Takže udělejme si teďko časovou osu a podívejme se, kam bychom asi dali objev Newtonova zákona a kam bychom dali objev těch našich zákonů elektrostatiky. Jak víte, tak Isaac Newton byl fyzik přelomu 17. a 18. století. To znamená, kdybych zde měl rok 1700, tak vlastně nakonec 17. století bych dal objev jednak Newtonova gravitačního zákona a potom těch tří Newtonových zákonů, které jste poznali ve fyzice. Zde mimo jiné Newton například formuluje i pojem hybnost a formuluje zákon síly. Takže byl by to rok zhruba 1680 až 1690. To pro nás teď není důležité, ale sem na konec 17. století dáme Newtonův zákon, který si ještě jednou připomeňme, F se rovná kappa krát M1 M2 lomeno R na druhou. Víte sami, že ta konstanta kappa je velmi malá a ty síly mezi dvěma hmotnými body, které budou mít řádově desítky kilogramů, jsou velmi obtížně měřitelné. Asi se zeptáte, jak Newton v 17. století tento zákon zjistil. Tak Newton neměl k dispozici ještě žádné torzní váhy, kterými by byl schopen měřit takto velmi malé síly. Newton využil předchozích objevů a tento zákon formuloval právě z tehdy už známých zákonů o pohybu planet. To znamená, Newton sice formuloval gravitační zákon, ale jako malá zajímavost neznal konstantu kappa, čili neznáme konstantu kappa a konstanta kappa je experimentálně objevená zhruba v roce 1800 fyzikem Cavendishem. Tak. To ale není příliš důležité. Podívejme se na zákon Coulombův, jak se na něj přišlo. Tak já jsem vám říkal, že Coulombův zákon je objevený experimentálně a je z konce 19. století. Takže sem zhruba do roku 1790 bychom dali Coulombovu práci, čili objev Coulombova zákona. A všimněte si, že Coulomb měl už jakýsi vzor. Coulomb hledal silové působení mezi dvěma bodovými náboji, ale nehledal naslepo. Coulomb odhadl, že by to mohla být analogie vlastně jako u toho Newtonova zákona. To znamená, tušil, že zde bude součin Q1, Q2, dělený R na druhou, zde bude nějaká jiná konstanta K. Takže Coulomb již předpokládal vlastně tento tvar zákona a experimentálně ho potvrdil právě na jím zdokonalených torzních vahách. Takže další Coulombova zásluha byla vlastně torzní váhy, které byly schopné měřit velmi malé síly a potvrdit tedy náš Coulombův zákon, který už známe v tomto tvaru. Milí studenti, všimněte si, že my jsme tento zákon odvodili. My jsme při jeho odvození využívali nějakých poznatků, které ale v době Coulomba ještě nebyly známé. Jaké to byly? Tak, vypišme si je jinou barvou. Rozhodně to byla Gaussova věta.
Dále to bylo zavedení veličin pole, čili zavedení elektrické intenzity, elektrické indukce. A můžeme tedy říct vlastně zavedení siločár a indukčních čár. Víte, že siločáry popisují rozložení elektrické intenzity, indukční čáry popisují rozložení indukce, jenomže v době Coulomba toto ještě nebylo známé. Jak asi tušíte, tak Gaussovu větu objevil Carl Friedrich Gauss a s pojmem siločáry je spojené jméno Faradaye. To znamená, my vlastně jsme využívali poznatky, které do fyziky přinesl až Carl Friedrich Gauss a Michael Faraday. No a tito dva vědci pracovali v první polovině 19. století. Ano, takže zde bychom dali asi 1820 až 1850. To byly ty největší objevy elektrostatiky a právě díky Faradayovi máme například tu naši představu siločár. No, sami tedy vidíte, že vlastně Gauss, když odvozoval tu větu, která se vám zdá určitě velmi jednoduchá, připomeňme si tu naši větu elektrostatiky, tak vlastně znal jenom ten Coulombův zákon. Ono to tak historicky skutečně bylo. Carl Friedrich Gauss vyšel z tohoto zákona, respektive věděl, že elektrická intenzita vyvolaná nábojem, bodovým nábojem, je Q lomeno 4 pi epsilon r na druhou. To je pouze mírně upravený ten Coulombův zákon. Uvědomte si, že zde můžete vlastně podělit například tím nábojem Q2 a dostanete elektrickou intenzitu od toho prvního náboje, která je vyjádřená takto. K tomu jsme se dostali v minulém výkladu. A Carl Friedrich Gauss dokázal, že tok této intenzity přes jakoukoliv uzavřenou plochu je roven právě velikosti náboje děleného permitivitou. To znamená, Carl Friedrich Gauss zavedl veličinu, která se nazývá tok elektrické intenzity a odvodil, že je to pro všechny uzavřené plochy rovno Q lomeno epsilon. My jsme pracovali s tokem elektrické indukce, který jsme značili psi, ten je praktičtější a je to vlastně epsilon krát tok elektrické intenzity a je tedy přímo roven tomu náboji Q. To znamená, mezi těmi toky je stejná závislost jako mezi těmi veličinami. Jestliže D se rovná epsilon krát E, tak také tok elektrické indukce je epsilon krát tok elektrické intenzity. Ale tímto vás, milí studenti, zatěžovat nechci. S tokem elektrické intenzity my pracovat nebudeme a my si Gaussovu větu budeme pamatovat v tom tvaru, v jakém ji známe. To znamená, psi se rovná Q. Zde vám tedy pouze naznačuji, že ta Gaussova práce byla velmi významná a vlastně vycházela de facto z toho Coulombova zákona. Tak. Samozřejmě v této době pracují ještě další fyzikové. Faraday objevil kromě siločar také elektromagnetickou indukci. Na tu se můžete těšit ve druhém ročníku. No ale stále nebyla jaksi úplná teorie elektrického a magnetického pole. Nebudem to zde rozvádět, ale tuto úplnou teorii elektrického a magnetického pole sformuloval až Maxwell. Možná jeho jméno znáte, zhruba v roce 1870 a tato Maxwellova teorie, která tedy přesahuje rámec střední školy, zcela jednoznačně dává do souvislosti elektrické a magnetické jevy. My se k ní můžeme časem vrátit, je poměrně náročná. Myslím, že až pochopíte ale matematiku ve třetím ročníku například, že by pro vás neměla být nepřekonatelná.
Ale pouze bych teďko podotkl, že jde o ucelenou teorii, která spojuje elektrické a magnetické jevy v přírodě. Je tedy teorií popisnou. Tak, z Maxwellových rovnic samozřejmě nic konkrétního počítat nebudeme, pouze v případě zájmu bychom je později mohli naznačit a ukázat jejich význam. A zde teprve, milí studenti, vám zde teprve teda pochopíte plně význam například těch jednotlivých toků, to znamená, jaký je význam elektrického toku, jaký je význam magnetického toku a podobně. To znamená, pro úplné pochopení těch elektrických a magnetických dějů potřebujeme znát tu Maxwellovu teorii. Pro vaši představu, Maxwellova teorie je tvořená čtyřmi základními rovnicemi, které to pole popisují, a vy už jednu rovnici znáte. Tou jednou z těch čtyř rovnic pro úplný popis pole je právě naše Gaussova věta. Tak, děkuji vám za pozornost.